Tak jsem samozřejmě hrozně moc rád, že jsem byl pozvaný do show Jana Krause. Je to moje druhé pozvání a hrozně se těším na celé to představení. Ve stejném oddělu jsem určitě nezačínal. Já pocházím z Jihlavy. Do svých 15 let jsem trénoval v Jihlavě a potom jsem se teprve přesunul do Prahy, kde vlastně příští rok už jsem 10. rokem. Tak 90% zápasů jsem vyhrával na zemi, teď už si myslím, že to je tak 30%, protože každý už zná moje techniky na zemi a už není tak jednoduchý se prosadit na té zemi. Takže teď už poslední zápasy většinou vyhrávám v postoji. Tak teď vlastně o víkendu jsme měli rybářské závody, judistický, už letos to byl vlastně 6. ročník. Bohužel se mi nepodařilo vyhrát, takže... Ale rybaření celkově mám hrozně moc rád a vždycky, když je volná chvíle, tak rád se vydám na ryby a vždycky si u toho hrozně hezky odpočnu. Tak můj největší úlovek byl, když jsme byli s rodinou na dovolený v Thajsku, kde jsem chytil arapaimu, která měla něco kolem 2 metrů. Je to vlastně největší sladkovodní ryba na světě a byl to určitě zážitek ji zdolávat. Tak rozhodně se těším na celé to natáčení a doufám, že to bude příjemný jako to minulý.